Jo, no, a já ho mám, on má dovolenou, tenhle ty nějaký, tam se mu dávalo ve středu mimo, on to nestihl dělat, Říkáš, ten začátek se pátka. jako víc, no. A teď jsme našli prostě se projít večer, ty vole, teď kdo tady něco tu světla, tady nějaký a teď šla nějaká dětka a měla jenom tričko, jako úplně nahatá a úplně špinavá. Že z toho něco bude? Tak něco určitě. Ne, že to je moc daleko, ne? Tak jako obličej mu nebude vidět, to je jasné. Ne, že tím tak opět pěno, ne? Stáčí mu, ne? Spustí přes televizi, to bude dost velké. Přesně do toho směru, který oni, takže může udělat 360 levá, jo, buď do levé zatáčky, jo, 360 celý kolečko, nakonec se dolevá. Snaž to se tandem. Dane. Dane. Úsměv. Dobrý, já natáčím. Neustále ze ksichtý. No, už je u jablek, jak já. Jako rychle, ale jsem to potonul, víš, jsem to. Já vím, že to doběhnu, tak to jde do skluzu, víš? Do skluzu. Pak se zaseknu, že? Až jabkama. A jo, to bojí. Já jsem radši šel do toho. Už foukaz kopce, jo? Horko. Já jsem nevěděl, kde jsou, jestli se díval, jsem furt mohl najít. Jo? No až pak jsem si všiml, že jsou až tady, já jsem byl až tam vzadu, ne? No, já jsem byl až vzadu někde, si myslím aspoň. Jsem daleko, že až tam. Jo, že? Co? Já jsem hodně tam, že? Mě tam bavilo právě. Byla nahoru, já jsem byl Bože můj brát.
to přímo zkontrolovat, co to přece já jsem dělal za tlačku 360, jsem šel dělat. Já už došel. Ještě jednou. On je taky natočenýho, nebo koho to mám natočenýho? Ho, že? Jo, no, no. Máš video, hele. Však ty máš na hlavě, ty blázne. No, Chuj, jaký smatý. Proč jsi nazbíral jabka? Já jsem tam přímo jabka nazbíral. Já jsem tam přímo šel na jabka. Máš nějaké špinavé, ne? Jak mi to zdá? Co? Šňůry. Tak bylo, jo? Jo, tak bylo, co starý nějak. Nespadl jsi do kaluže, jo? Tady už šel z kaluže, ty. A co říkáš, ty pocity dobrý? Mazec. Mazec. Panika celou dobu. Panika. Pak strašná panika. To je panika. Já jsem šel k té zemi Jak řve. a jak jsem se otočil tady, tak to prostě, vole, strašně moc pomalilo. Jakože to přibrzdilo, jo? Jak prase, vole. To já jsem opačný problém. To jsme viděli, no. To jsme viděli, jak šel najednou rychle k zemi. Jo, no. Brzdil to? Jakože nebo ne, jakože, nestažil jsem. Já ty jsi nebrzdil vůbec. Ale krásně jsi to dal na nohy, ne? Jako. Jo, on zabrzdil až přistal. Nedostal jsem to. On přistal a zabrzdil. Strašná panika, vole, celou dobu, vole. Ještě furt panika, že? Tak to má být celý To by skočidle, ty vole, hodíš za ložáka. Je. To je zase nějaká holka, nebo co? Lucka? Je, děda. Už musí být děda, ne? Je Lucka? A tam už musí být děda už tam. Tak, já jsem si vydech konečně. A ty teda ty to nemuselo být, že? No to ne, to mohli jít do země. Co? To mohli jít do země. Aspoň po tou půvkou, tak to. Já jsem radši letěl. Já jsem byl až tam, píči, někde, vole. Já jsem si... Podařilo se vlastně vůbec někomu přeletět tady přes tyhle ty břízy. Břízí a břízí. Tady jak říkáš, ty přes ty břízy, jak budeš tak 3 metry dvakrát na něm a pak to tady střihneš tady. Jsi ještě neviděl nikoho. To se má, jako on to chtěl? A co je ještě? Jaké to bylo? Hej, boží. Já jsem paragánský styl. Jako z začátku jsem měl trošku paniku, když jsem tam vole stál, ale Kde pak ta Lucka? se rozběhneš. Teď to zvedne. A teď se na to najednou díváš dolů. Tohle, já sedím jak na pevné zemi a dívám se pode mnou nějaký obrázek hezký. Se cítíš, jak kdybys vůbec nebyl, jako že tu nebyl ve vzduchu, jako celkem prdel, hodně dobré. To nějak špatně vidět. Já myslím, že... Já vím, to bude nejvíc mrdský, my jsme... Je OK? Co tam někdo je? Lucka. Jo, takže skončila jak já, vole, jo? To je tvoje Lucka? Takže po druhé, ne? Ne, poprvé. Jo? Ne, to Luboš, to Jo? tam někde? Chce mi pomoct, nebo co? No. Ještě natočím dědoška. Vole, raptota. Já jsem se úplně cítil nejistě, když mě řekl, jako, a teď si nasedni, pust si tyhle, já jsem úplně, já to nechci pustit. Teď se tam... No. Aj s ručkama. Tak jsem Já ty s ručky, ručkama. ty sajš Ale s ručkama jsem se tam hodil. Přibrděl, tak trošku... Já to je pustil. Ale vrtěl jsem sraní. A jak on vidí, že nesedí, jako... Jo, tam je ještě jeden, ty vole. Je ještě další, no. No to mi říkej. Mi už bolí ruky, vole. Svačinka, správně. Dneska jsem se jedl poprvé ty jabka teprve.
Dělá pěšky, ne? Počkej, a potom poletí ještě Slávek, ne? Jo, Slávek ještě nám ukáže, Vypadá, chci taky si svítnout. nám ukáže vrtulky, vole. A vyšel ještě raz pěšky. Dobré, končíme dneska video, kterou dneska? No, dneska končíme, Kterou dneska? Kterou dneska? Co? Kterou dneska? 8. Kterou dneska? Co říkáš? Kterýho je dneska? Tady ho vůbec nevím, ty vole. Ty vole, co říkáš? 8. Dobře jsem to trefil. 8. Času dost ještě. 8. den nám schází. Máme ještě... Oh, to je fuka. On letí, jak kdyby byl paramotor. Se zastavil úplně, že? Nogič, to je ten, jo. Už vím, brejlatej. Ty ale, šlapat nahoru bych to pěšky nechtěl, jako co? Jo, já jsem byl už 4krát, no. Ale bez batohu, jako. Luboška se objevila. A máš tam jabka. Levo? No, co? Čeho? Jakoho? A co by tam, jak to myslíš? Jo, já myslím, že natáčíš jenom. Jo, natáčím, no. Předtím se tam chvilku nechví. Já jsem se díval tam, víš. Přibrzdí, nebrzdí vůbec. Co ty, jak jsi to položil bez vysílačky? Já jsem to položil? Kde jsi to Tam. A jsem chtěl až na jabka a tam jsem doletěl. Ještě přistál po větru. Po větru, já jsem šel jako do pěkného, do bruslení. Jo? Hodně, Rychlý? ale tam házelo nahoře, jakože tady mě... Že to zvedlo navrch a pak dolů zas, že? zahodil jsem mít hokej, to nestíhám, co? Jo. No ale tak už bych točil tu termíku, veď.